Maky neumřela. Do prčic! Ahoj, já jsem Maky a vítám se u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska prej budem utíkat z Mekáče. Jo, a Maky, na začátek, můžeš si všimnout, že jsme v McDriveu, tak co si dáš? Všechno. Jak všechno? Počkej. Počkej, proč tady jsou ceny jakože 0-0? Cheeseburger. Pak bych si dala... nevím. Ale koukej, pojď sem. Čiž na to, jak je to všechno... Tam je 0-0, no, takže... Zdarma nuggety! Cheeseburger a možná ty chicken nuggets bych si dala jako, ale nechápu. Já bych z toho teda neutíkala, já bych tam zůstala. Jo no, tak nechte mě tam! Jo, přesně, tyjo, teďka si nejsem jistá, jestli mám vůbec zaplý zvuky. Dobrý, mám. dobře. No. Tak jo, já mám začít sluchátka potichu. No nic, jdem se do toho vrhnout. Tady nevím, jestli v čem skáčem, vypadá to divně. Podle mě volej, ne? Oh, to možná jo. Tej ten... Klaun? No. S tou hlavou. Klaun očkatý. Jaj. Ne? Možná už chápu, proč asi odsaď utíkáme. Šílený klaun, který nás chce zabít? Jo. Prej, není odsud uniku. Maky. No, doufám, že nás tam nikdo nebude nahánět, protože tohle, jo. Zamáš. Olej. Já jsem si ho nevšiml. Jo, takže musíš po těch židličkách. Jo. A stolech, to bych asi taky nechtěla jít si pro jídlo, musela bych tohleto podstup... Maky neumřela. Do prčic! Maky umřela tím, že se bouchla o stůl. Jo. Hlavou o stůl udělala... A od teď to budem dávat za každou smrt. Chápám se. Jo. Můžu to i už tudy? Jo, můžu. Dobrý. Vidíš, konečně. Dobře, já co jsem to ochcela. Je. Jo a... Tak víte, když si myslíte, že máte jít přes ty prachy, tak prej ne. Já jsem jako čekal, že jako, že máš sbírat ty prachy. Jo, já... No to já teda ne. Ale ty hamburgery nevypadají moc vábně. No to teda. Jsou takový... splasklý. Takový, jak kdyby tam byli už asi týden. No to víc, přidej. Jo, dobře, tak možná víc. Teďka chodíme jako po masu. Já si myslím, že jo. Ale možná budeme chodit i přes hranolky, vidíš to? Nevidím, počkej. Jo, budeme. Je, škoda, že tyhle ty zrovna v tom Mekáči nejsou, tyhle ty vlnkatý. Ty je. Jsou strašně dobrý. Musíš přijít na to, jaká hranolka je ta pravá. Aha. Aha. Tak ta vlevo ne, prej. No, já jsem šel pravou a pak ta pravá nebyla, takže no, levá. A můžu ano? To odbejít? Sakra, nemůžu. Jasný, pravá. Dobře. Dobrý. Maky si počkala. Tady máme zmrzku teďko. Kornouty. Už jsem to, jo, doufám, že jo, jsem to máš, už prošla. Jo, máš, v pohodě. Jo. To jaký takhle se neukazoval předtím. Dobrý, kornoutek, tyjo, zrovna tyjo, zmrzku. Bych si odsaď dala, ale v takovém tom krýmku, když si tam můžete dát cokoliv, teda já tam nejradši jenom karamel a nic ostatního, protože nic ostatního mi moc nechutná. Myslíš flurry? Jo, McFlurry, tak jenom karamel. Maky by si dala flurryho. Karamel je tam lidi top, nic jinýho, ne. To už je pak zmatlanina. Já ten... mám rád za Kit Kat. Jo, a s čokoládou hezky. Fuj. Do. Vždyť jsem se toho nemohla dotknout. No asi jo. No asi jo. Ne. Tady to projdem, takhle, Maky, nedotýkej se, tady fuj, tady to je, dobrý, pecka. Paráda. Pěkný hnus fust, tady jako můžem. Další hranolky, tentokrát asi hranolkama se ne, no hranolek se nemáme dotknout. Asi ne, teda to, co mě trošku vadí, že to nemůžem trošku si víc oddálit a tu kameru, sice jo, na nějakou vzdálenost to jde, ale furt je to blízko, pro mě, já to potřebuji mít daleko. Jo, hele, tady máme dokonce kejmek z McCafe přímo. A jo. Nevím, tam jsem si dával, v Mekáče jsem si snad dávala jenom jednou kafe a moc mi nechutnalo. Jo. Já radši, když si udělám doma. To celkem chápu. Takový to ani, nevím, ani ve Starbucks, nebo tak mi nechutná. A radši si to teda udělám doma. Hele, tady tudy nemůžu nikam. Teď tam tudy je začátek. A jo, to jsme se vrátili. Hustý. Jsem zjistil teď až. Pre já do holčičích záchodu nemůžu. Tak musíš jít. Počkej, to jsou společný. Chápeš to. Kudy máme jít? Tak... Tudy. Aby mě to tam nešlo? Jo, aha. Protože jsi holka. Ono to šlo totiž ne tudy, ale museli jste takhle na stranu. Maky.
proudy vody. Proč mám takový blbej dojem, že skočíme do záchoda? No nikam jinam to nevede, co? Jo, nechci si udělat fotku u záchoda. Tak nic, no. Pozdě. Měl jsi to říct dřív. No tak neměla jsi tam už skákat. No, ale to jsem, teďka jsem se cítila jak v Harry Potterovi. Co? No jak se tam splachujou do toho záchodu. No vidíš, já říkám, co zase myslí. Jo, bludiště, mhm. No, to bude zajímavý, tam ne. Teďka najít tu zprávu. Mám to. Kudy šel? Prostě si, jakoby když jsi šla poprvé, tak doprava, no. Vždyť tam o tamto ty lidi šli. No. Ještě jsou blbci. Přesně. Tohle je nějaká tajná základna pod tím teda, evidentně. Nevím, jestli tajná základna, prostě to budou jenom trubky, které nevypadají moc dobře. Maki. Maki do toho skočila. No, Maki proč? Do toho skočila. No, protože já jsem tam skočila a najednou se to spustilo. Jo, takhle. A, dobrý. Já, mě by spíš zajímalo, co je tohleto. Lasery. Ale to bylo i nahoře, tak kdyby tam byly, nevím, rozlitý kečup. No. Jo. Tak jsi odpověděla sama. Dobře. Máš my jsme nahoře. Jo. On tam je osnatý drát, abys nemohla utéct. Maky zívá. Už jí to nudí. Ne, to ne, jenom prostě Maky zívá. Jo, Maky by šla spinkat. Ne, Maky zívá. Hele, teďko... Přeskočím to. Dobře. Přiznám se ti, vůbec nevím no. Teďko kudy, jestli, jakým máme projít. Tahle černá, tahle čistá. Tak počkej, já... A řekla by, že... Čistá. Tak jo. Ty jsi šla tam počkej, já jsem vylezla úplně nahoru, dobrý, už tam jdu. Jo. Hambač. Dobře, takže ty se ho ani nesmíš dotknout. No. Vendo, stoupnem si před to. Zkusíme to. Ne. A uděláme si fotku. Jako... Tak neuděláme, protože to nemůžu oddálit. Dobře, nevadí. Tak pojď, ať jsi máme šanci. Pojď. Hambač. Ne. Do... prčic. A to jsem si myslel, že úplně totálně v pohodě dáme. A všichni, pojď na stranu. Přesně tohleto jsou ty koule. Jo, to jsou. Jo, já jsem teďka lidi nedávala na koule. Ne. Na přesně tohle toho typu. Vážně. A tak si uděláme fotku s Vendou, počkat, já si radši stopnu. Jo, dobrý. Kurňa, dva hambáče mi na mě letějí. Dobře, chtěla jsem si vyfotit, jak Venda ke mně poběží a okolo budou ty hambáče. Moc to nevyšlo. Tak třeba teďka. Ne. Běž pryč. Ne. Pojď, pojď, pojď. Ty kudy, tich se mi to nedotklo. Pojď ven, počkej, já se takhle nakloním. Počkej, tak dobrý, já můžu. Tudy, tudy. Nemohl jsi tam ještě zůstat, že bych si udělala tu fotku? Ne. Dobře, tak ne. Jdem do výtahu, pojď Maky. Ne, okej. Okay. Do výtahu, přes který vlastně máš takový dobrodružný výtah. No to teda. Kdo by se jen tak sem dostal, že jo? No. Dobrý. Dobré. Dobře. Jo, teďka máme park, kam se jako musíme někam dostat. Tohle je pěkně nechutný. Takový nudle bych řekla. Jak rozlitej kečup taky. No jasný, ale vypadá to jako nudle. Takže to jsou kečupové nudle. Kečupové nudle. Fuj. Jo no. Ah, co? Dej si pozor, o to jezdí. Ježiši, au. Jsme tam oba. Mhm. Láva, sice nechápu, kde by se tam vzala láva, ale okej. Okay. Pozor možná i na ty věci. Jo, to musíš taky. Dobrý, já už tam jsem. Já ještě ne. Jak se vyjívá, pojď. Dobrý. O. To bylo náročné, Venda, teďka si uděláme fotku. Mám tě tam, jak seš rozložený. Dobře. Bude ti to dostačující, nebo jo, chceš tam být i ty? Nechci tam být já. Dobrý, máš to tam. Dobře. Teďka, Vendo, co je ta růžová tekutina? To je shake. Shake růžové, jo. Rozlitej shake. Vanilkovej. Ne. Teda jahodovej. No, no to ani nějaký jahodovej, ne, to bude tak borůvkovej. Borůvkovej, okej. Okay. Climb teď? Up tudy. Počkej, kde to tady bylo? Tam něco bylo? Měl jsem, že tady byla děura, nevím, proč jsem si to myslel, tak nevím okay. Kudy. Jo, tady! Okej, okay, to by mě asi nenapadlo. Po elektrických kabelech. Jo, můžeš se dostat takhle hezky na druhou. Nic jsem neřek. Dobrý, jsem tam. Maky! No?
Ale máš tam něco fialového, vidíte tady, ty partikly. Ty jsi mě neviděla, jak jsem se rozmlátil? Jo, viděla. No právě, že jsem čekal jako nějakou, že něco řekneš. Ono Ne, neřeknu. Hop, hop. A co je tohleto? To jsou barevné hranolky? Možná. Ne, jsme to je zelenina. To je OK. Jsme utekli. To bylo dobrý. Viď? Tohle je lidi zelenina, tohle je okurka. Modrý nevím co je, a žlutý paprika. Dobře. Musíš se odůvodnit, co to je, že jo? OK, z Mekáče jsme utekli. Čekala jsem to, sice horší, jo, sice jsme hodněkrát umřeli, ale to bylo nešťastnou náhodou. Takže těžší jsi to čekala. Jo. Čekala jsem to těžší, ale pecka, prošli jsme celý Mekáč, aspoň, že tohleto se v realitě jako nestane, což je, asi bych nechtěla chodit šachtama a divnýma věcma. Takže, dneska to máme asi konec, my se vidíme dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.